des graves de Michelanda. Jo, mám to. Mám, že nějaký nejde ke mně, ty vole. Bych se posral. Pěky hlavně opatrně, ty vole. Zmizelo jich tak 20, jako, pod tu vodu. Ale dejměs. To je až nechutný, kolik jich tam bylo, a najednou tebe vidíš 5 jich jenom. Kolik jich je pod tou vodou, víš to? Bod. Oh. Tiger.